Čum!
Dobře, Brno, běhu! Kafači, bacha! Živé, proč jdete dva? Pojďte s nima! Ty vole! Pojďte tam, ale do lapa! Záda, záda! Záda, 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 záda! Pojď ven! Tak jdeme na síť. Kači, do hledinu oči. Zadárez. Oči, zadá, zadá. To dáme. Hej. Dole je, Tomáš. Pojď, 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 vidíš ho. Oba. Pojďte, pojďte ven, odsaď, bary. Pojďte, pojďte na půlku! Pojďte! Tak, to se nepochopí. Musíte jít dlouho, tohle! A pojďte ven! Až na půlku dlouho už. Nenechte ho, otoči. Neuděláme nic. Vymýšlíme tam zadu. Pojď ven! Pojď ven!
Everything!
Startuj!
Pojď, pojď ještě!